čtvrtý díl, druhá série, Kanga je nula. Jsme tady zase. Wow, no to bylo vlastně. Wow, se mnou je tady Morče a Kanga, já jsem Danďa a jsme tady dělat srandu zase pro vás. Kluci, jak jste se těšili? Se těším jako vždycky a zase vyhraju, takže... Dneska ne. Denny má vsazeno na mě, ale mě ještě trošku zima, mám trošku zamrzlý mozek, takže jsi trošku ve výhodě po minulém trestu, ale jdeme rovnou na to, protože je čas, abych ti ukázal, co ve mně opravdu je. Jasně, já jen připomenu, že na konci tohohle dílu uvidíte, jak krev čas Kangen dostali zmáčeno studenou sprchou, tak nevyčkávejte, podívejte se na to, když to přetočte, ale pak se podívejte i na zbytek. Bylo to krásný. Tak jo, nebylo. Pojďme rovnou na první otázku. Pravda nebo lež? Možná bys mohl vytáhnout kartičky. Jo, kartičky. Nedáme kartičky. Kartičky. No to je zas průser. Tady, tak tady máš tu první. Ach jo. A moje kartička? Moje kartička, jsem ready. Takže první otázka, můžem? Jo. No já jsem připravený. Pravda nebo lež? Do pěti her ve finále světového šampionátu se šlo pouze jednou za celou jeho historii. A děkujeme Dance Games za, že nám poslal tuhle otázku. Tak třeba nevím, kolik bylo první, kolik, jaký skoro bylo v prvním finále světového šampionátu. 2-1, tam bylo 2-3 ještě. Jo. Ale většinou to byly stompy. On to neraď. To je pravda, že většinou to byly stompy. Do pěti her. Spíš moje, já bych se spíš zeptal, šel se vůbec aspoň jednou do pěti her, ale jako... Já se dám, že jo. Já si myslím, že to byly nějaký, ne, počkej, myslím, že to byly SKT proti Samsungu. Já se taky myslím. Ale jestli to bylo ještě po druhé, I don't know. Tak jo, a je to pravda, oba kluci to mají správně, jak říkal Kanka, bylo to SKT jo, proti Samsungu, 2-16. Oni jim vlastně dali... Protože jednou jim dali s Mazarem 3-0, ale jednou to bylo 3-2, že? Je to tak, je to tak. Tak jo, oba kluci si připisují bod a jdeme na druhou otázku. Silas dříve pomáhal s dopadení kouzelníků v Demáci. Pravda nebo lež? V Demáci. Bylo to jinde. A byl to Silas. A tak... pomáhal jim. A byli to kouzelníci. Tak já nevím, ale jako zní to jako pravda. Jo, Honza jde do vedení. 2-1, je to pravda. Protože Silas měl dřív schopnost poznat tvory a věci, které oplývají magii, takže to pomáhal nevěděl. Lovcům kouzel. Ježiš, no jo, to planer. A tě doženu, neboj. Ne, teď už jsou samé otázky pro Honzu. Tak to jsem zvědavý. Dobrá, pojďme rovnou na třetí otázku. Ve hře League of Legends je více jak 1000 skinů. A kdo je má všechny? A teď někdo počítej, určitě, jo? Počítej. Takže, začneme od prvního čempiona. Ne, dobrý. Aatrox. Pravda lež. No já. To snad ne. Je to pravda. Fakt. Už na konci roku 2019 se vydal 1000 skin a aktuálně jich je 1241, teda po tom, co se vydal až kandidát. Já jsem si říkal, že jako ve hře 150 čempů, jako někteří jich mají 10 třeba, ale no, někteří mají jenom jeden. Nebo dva, že by mi to jako úplně... Taky jsem se díval, protože zrovna minule jsme tady probírali ty skiny na Vuxku, že jo? A teď mají jako 16. A teď mají třeba 14, 15. 14, 16. Já všichni mají 16. No jo, taky. No víme, odkud vítrvané. Tak. Tak pojďme do čtvrté otázky. Šampion, který se hrál nejvíckrát v základní části naší ligy, je support. To je hodně diskutabilní otázka za mě, protože... Povídej Honzíku, na co jsi zeptat, já ti poradím, povídej. Pokud je to support, tak když jste tak jako členěný od Riot Games, nebo jestli se dá hrát na pozici supporta? Tak má prostě tak support, když si rozklikneš support, tak má tak support. Nejhranější čempion naší lize, já bych to měl zrovna vidět, ale tak jakoby já... Tak já budu proti tobě. Bude trash, karma nebo lul. Honzo, je to lež. Byl to Ezreal s 29 pikama. Podle mě se Ezreal dá hrát na roli supporta. Jasný. No. Trash byl druhý a měl 27 a karma byla třetí a 26. Já jsem přemýšlel, já jsem si právě myslel, že trash byl častěji v banu, že jo. Takže z toho jsem vycházel já. No, to je pravda. Ale byla tam karma lulu pořád. A ta karma takže je máme srovnáno, jestli se nepletu. 2-2. Je to tak. Takže pojďme do poslední otázky na pravda Aleš. QSS, neboli Quicksilver Slash, zruší Execute na ultimáce od Urgota.
a děkujeme Pelikosovi, že nám zaslal tuhle tu otázku, což mě připomíná, že můžete vyplňovat do formuláře, který bude v odkazu tady dole pod videem, svoje otázky a třeba se objevíte ve vysílání. Ty to víš, ne, ale... Myslíš? No, to si ještě pojmenuje. Tak já nevím. Ty to otočíš, co? Já nevím. Podvádí, ty jsi to měl lež. Já jsem si, že ne, jako ale... Ne, měl jsi tam lež, tohle neuznáme, ale je to pravda. Když Urgot použije... Tak moc pravd. Zkoušeli jsme to včera, když ho dá ten execute na něj a on přitahuje si ho a dáš QSS-ko, tak on si ho sice přitáhne k sobě, ale nedá mu ten execute. Ale to si jako na to přitáhnout tam trvá, což je hodně zvláštní mechanika. Aha, tak jo. Hej, GP pomeranče na to. Kámo, já nevím, ale právě zvěral otázku na Urgot a tím bych se moc nechlubil. To je pravda, že to byla moje chyba, to jsem tam vůbec neměl dávat do tohle dílu, sakra. Protože tam topař! Chili na mě čeká příští týden. Ten e-sport přijde ještě. Jedna otázka na RNG minimálně pro Honzu. Jenom jedna. Tak dobrá, pojďme na ABCD. Kluci, připravte si kartičky, nejste vůbec připraveni, sakra, sakra. Já jsem to vydal taky pro tebe, Tome. Jsi šikovný. Ale dík. Kdo prohraje, uklidí potom tady ten bordel pod náma. Na to se jako najmám. Že prohráváme my dva. Ty prohraješ, já dělám interest. Tak jo, pojďme na ABCD. První otázka. Jak se jmenoval item, který předcházel recallu? Byl to Ancient Pocket Watch, Blue Pill, Lightbringer nebo Hometaker? Hometaker. A děkujeme Matýskovi za to, že nám zaslal tuhle tu otázku. Já Matýskovi neděkuju teda. Hometaker zní přesně jako item, který bych potřeboval po kalbě, ty jo. Já ne. Ne. Já jsem takový Hometaker po kalbě. Jo. Nebo spíš tupá, Lightbringer no. Někdy jsem. No. Myslím, že jsi spíš Homebreaker než Homebringer. Blue Pill nebudu dávat jenom z principu, potom se tady bavíme o kalbách, takže Ancient Pocket Watch nebo Lightbringer. Tak pojďme, kluci. Tak já jsem ready. Si. Tak jo, 3, 2, 1, teď. Tomáš to má správně, byl to Blue Pill, byl to item ještě v Alphia Star 600 Gold. Jsou to pilulky, no. Tak to oni... Kde jsou ti RNG? Dá se nic, no. Budou, možná, sakra. Můžu přetat otázky? Tak jdeme na druhou otázku na e-sport. Bývalému mistrovi světa z LPL Invictus Gaming se nyní moc nedaří. Jakou má aktuálně pozici po 13 odehraných hrách? Je to 7. pozice, 9., 11. a nebo až 13. Honza? Oblíbený skin. Já vůbec nevím, takže já se směju. Já to mám mezi dvouma, ale... Já vím, že týmu je tam hodně, no. Já vím dvě, který to nejsou a jenom flipu mezi dvouma, no. Tak můžem? Tak můžem. Tak pojďme. A správná odpověď je 13. Jsou až na 13. místě. A tam je kolik, 16 týmů? No 20? 18. Myslím, že 18. 18 týmů. Já vím, že jsou na tom jako hodně špatně. Jsou. Ale že byli na tom nějak 3-7. Jo, já vím, že Shy hraje úplně strašně. No, po 13 hrách asi 3-7 mít nebudou, Honzo. Jo, myslím, že mají 6-7. Ale jsou si jistý. Jo, já vím, že měli 3-7 jednou. No to Shy hraje strašně špatně, to jsem slyšel jediný. To se ke mně doneslo. On to musí zabrat, sakra, dobře, sakra. No. Tak jdeme na třetí otázku, ta se týká lóru. Kde vzal Ashkan schopnost vracet své padlé k životu? Bylo to pomocí jeho zbraně, má ji od narození, naučil se ji, když vstoupil do Sentinels of Light, anebo ji získal po vypití kouzelného lektvaru. Já jsem pročítal kousek toho vodu, nebo takový ten článek, jak Riot vydává, jak tvoří toho čampa, tak jako jaký byly ty rozhodnutí. Mohl se se mnou zdomluvit. Ale... Jako mám tušení z toho, ale nevím to jistě, no. Tak dejem, pojď. Tak pojďme. A oba kluci to mají správně, je to Bčko, jsme jí pomocí jeho zbraně. Následně si ještě upravila, přijel do ní právě ten hook, jak se tak točí vždycky okolo všeho. No ta jeho zbraně právě umí všechno, proto jsem si pamatoval z toho článku. Ještě bumerang, jasný, no. Jo. A to si upravil sám pak, ale až. Já jsem to četl, no, mě až Kákán strašně zaujal. Kaštán. Někdo řekl na streamu, já říkám Trundle, Štrudl, Kaktus je Kaktus a někdo navrhl Kaštana, takže Aška ne Kaštán. Kaštán dobrý. Jako, a jdem mačkat nebo ještě jeden? Ne, ještě dvě. Honzo, potřebujeme, abys nahnal teďka. Takže čtvrtá otázka. Jaký je největší počet v zabití v jedné hře tuto sezónu v LEC? Je to za A 46, za B 48, za C 52, anebo za D 56. No? Jak moc velká to je vajcovačka? A očivně dost velká. Tam byly strašný shitfesty, jakože tam byly prostě vitality hry, kdy no, byly úplný běžci. No, to nebyl úplný shitfest hra. Ne? To byla hodně dobrá hra.
nebo jako nevím, jestli průběhově, ale týmově byla hodně dobrá. Hodně. Ty bys to měl zrovna vědět. Ty. Určitě zkomentoval tvoje, že? Ale no to nevím, jestli jako, komentoval, ale... Jako počet killů... Padlo to mezi G2 a Rogue, jen tak, abyste věděli. No to bylo s tou Quinn. Jo, jo. To bylo jindy. Jinou sezonu, já nevím. No, tak jako... Tak já... Jedu taky pro Cčko. My se nějak zhodujeme. Tak jo, oba kluci tam mají správně to 52, jak jsem říkal, bylo to G2 Rogue a G2 tu hru vyhráli celkem stumply. Tak jo, poslední otázka na ABCD. Jakou procentuální prezenci měl Viego v základní části naší ligy? Měl 78%, 82%, 87% a nebo 91%. Prezence se rozumí pick a ban. Tak to se rozhodneme si Cčkem a Dčkem asi. Ale... Tak teď je otázka, jak moc věří našim týmům. Ale taká... Víš, co nebude, podle mě, no. Ano, možná... Tak jsou drobný rozdíl, no. Jako je to málo, ale podle mě... Ten čempion procházel fakt hodně. Už ne, Honzo, už nebudu radit. To jo. Hodně. Má to Morčák správně, to 82%. Tak málo. 21 piků, 25 banů a celkově byl ve 46 hrách z 56. A vypadá to, že budu jíst chili příští týden. To jsou dost malý staty na to, že je to tak broken. On byl stejněkrát zabanovaný jako spiknutý? Ne, 21 piků a 25 banů. No tak to je skoro stejně, no. A to fakt prošel tolikrát. Jo, to mě taky vůbec. Ale jako máme hodně highlightů do Vega. Kyo, ty si mám tu kvadru. Podle mě jako nehrát Vega int. No jako... Teď to bude. Tak dobrá, pojďme na volnou odpověď. Kluci, náš hafte, zkuste si svoje krásné pomůcky, jestli fungujou. Vypni mu to. Jo, mám tady tlačítko, neboj. A? No, bomba. Počkat, ježiš. Naše krásné hafteťka díky Čížovi, našemu produkčnímu. Tak dobrá. Dnešní téma je poznej tým podle skinu ze světového šampionátu. Jste mi zprodal. To je ale pěkně stupidní, proč není třeba. Poznej, no. Dobrá. My se kluci, ještě se chcete pohrát, nebo můžeme pokračovat? Ne, ještě se trošku. Dobrý, no, protře psíko, ty si ho rozcvič si ruky pěkně. Já jsem úplně nervózní, teď žádný pressure, ale dobrá, opravdu. Dobrá. První, Nunu. Taipei Assassins. Je to tak, byl to Taipei Assassin rok 2012 a je to mistake. Ruce nažavený na druhou. Talon. Samsung White. On za další bod, dobrý téma jsem vybral. Už to dohání, a byl to Bond 2014. Tak body máme přičtený. Super, vidím Máru, jak na mě kývá. Takže otázka číslo 3 je Elise. SKT taky. Nedá se svítit. Je to tak, SK Telekom Team Art Bengi 2015. A vypadá to, že možná Mára s Moršákem budou papat. On za nějaký naspeedovaný. Já už. Ten ta studená voda. Je to studená voda, no. Tak jo, čtvrtý je Kennen. Tak to jsem myslel, že byl úplně nejlehčí ze všeho třeba. Tak to jsem úplně v prdeli. Kdo má Kennena? Počkej. Dambon. Je to tak, je to Dambon Gaming Nobody 2020. A teď mám poslední šance, jo? Jo. Čerona. Je to rozstřel, ovšem rozhodne tady to. Jelikož poslední otázka na sezení byla moc overpowered, tak jsme ji vyřadili. Respektive jsme přesunuli její roli, bude vybírat trest na příště. Takže všechno se rozhoduje právě teď. Ruce za záda. Připravení. Uh-huh. Zaja. Samsung. No, ale jaký? Samsung... Blue? Ne! Samsung Galaxy! Jo! Champion! Ne! Ruler 2017! Ale však to logo je modrý! To logo je modrý! Ale Samsung Blue, Samsung Blue nevyhráli Worlds, to je úplně špatná odpověď! Je, no tak nedá se nic, no. Však mají modrý logo, no, tak... Jo. Tom bude papat nějakou ostrou papričku. Ježiš, Tome! S márem. Yes. Jsou modří! Kangai má mít 8, si myslím akorát. Fakt? Já jsem jich trefil všech 5, těch fakt? Posledních, ale nevím, kolik jsem jich měl předtím. To jsem... Ono to nebylo ještě příštěný. Ne, mám jí 9, mám jí 9. Ono to bylo příštěný, já jsem to hypoval, že to je remíza, sakra. No nic, tak dobrá. Dneska typovačka jako trošku zposmurfil, no. Tome, aspoň třeba vybereš trest na příště. Nevěš, hlavu na šparík. Jdeme tady do bonusové otázky. Kolikrát byl hrán šampion nejvíce ze všech oficiálních ligách dohromady v sezóně 11?
To znamená úplně ze všech lik, kolikrát byl piknut. Máme ještě něco na třeba nějaký papír. Teda papír. Jo, papír. Napiš si to. Ne, papír tak si to napiš produkce. Na ruku. Napiš to tak na jo. Ruku. Tak jakou chceš. Já jsem mu modrou jako tak Samsung. Tak ještě jednou zopakuju. Kolikrát byl hrán nejvíce, kolikrát nejvíce byl vybraný jeden hrdina určitý ve všech oficiálních ligách dohromady v sezóně 11. Počítáme všechny světové ligy, všechny IRL a počítáme třeba Academy ligy a druhé ligy a takové věci. Jo. Jo, je to tam. Sezóně 11. V sezóně 11 teďka. Je to Kaizen, tak pro zajímavost. Kaizen, jo. Každý Marc má rád Kaizen. Jako nechci přepálit, no tak jako... Já se nedívám ještě. Já jsem dělal něco kolem 2 litrů. Já říkám 3065. Okay. No, tak to dobrá, a počkej, potřebuji to spočítat. Kalkuločka. Já myslím si, že Honze, vidíš? Máro, nemluvíš do mikrofonu, když vím, že jsi se snažil poradit. Tak je to 2489 teda. Tak to jsem já blíž. To je to blíž. Ale je to strašně málo. Já jsem dělal 2 litry teda, ale... To mi blíž. Tak to, mě... to mi 600 něco, Honza je 1000 něco. Dobrá, tak produkce mi říká, že to mi je blíž. Já jsem strašně špatný matikář, to se nezlobte, já jsem opakoval. Dobrá, tak jo, vybíráš. A vybíráme z trestu jezení z kořice, obarvení vlasů na blond, anebo dostaneš flákanec. Obarvení vlasů na blond. Jo? Jo. Já bych to dal taky, takže to je v pohodě. Dobrá, takže... Tak jo, takže příště barvíme vlasy. Tým, co příště prohraje, si musí obarvit vlasy. No a co produkce, na to si sedí, na Danny. Dneska mě Honza nesklamal, ale... Já jsem to dělal kvůli tobě, ty jsi na mě tak krásně usmíval, že já jsem to prostě cítil a byla to jedna za druhou. A já zase vsadím na Honzu, ale jen proto, že si myslím, že prohraje. Ty si chceš se mnou barvit. Tom bude mít strašně zajímavý vlasy na blondy, by náhodou Honza vyhrál. A to by bylo zajímavé. To je pravda. A mě to zase tolik jako nevadí. Takže si vsázím na Honzu, proč chci vědět platino, Toma. Já jsem platinovou, nebo nějakou takovou víc no, toho, to jsem si vždycky přál mít. Tam jsi nikdy nebyl v platinový totiž, no. To ne, no. Já jsem vždycky začínal v Diamondu. No jasný. Dobrá. Co nás ještě čeká? Samozřejmě trest. Právě teď uvidíte, jak dostal Kangae a Krevča zmáčeno. Takže si to užijte a příjemnou podívanou. Tak jo, jdem na to. Jdem tady kuku na opak, krásy. Na počkej, já mám klizu, kterém tam, ne? Jdem to sem. Jakou dáme možná víc? To nevím. Klekni si a buď ticho. Ale jak do jaký strany mám? Tady krom jako ještě pod tím. Půjdu na nohu. A hlavou sem. To je jedno, jak si klekneš. Tady ještě trošku. Hotov son? Žel, tak jdeme na první oběť. No, ale ani to bylo, že nějak ledový, ale myslím si, že... Ale já se asi otočím, vole. Myslím si, že je to, aby naši... Jak chceš, aby naši kolegové přežili ještě. Já se otočím, vole, abych to neviděl. Tak ale prosím. Můj ledový klid, vole, počkej ještě, jo? Ještě počkej, kluci. Počkej, kluci. Už to všechno? Ne. Jasný. Co? Dobrý, dobrý. Do prkvanček. K sakru proklínám tě. Asistente, půjde si prosím další kybliček no. A připravte druhou oběť. Miluju hit point. Honza před políváním, já budu ledově klidnej. Ledově klidnej, vole. To je úplná ledová rovně. Můžeš. Dobrý. Hříšníkovi. Pošli ho sem. To je všechno. Prču. Ještě ne, to si děláte? Země šprťou chlata. Maro, jdem se na tu, kdyby jsem byl ještě víc studený. Ne, neptatil ale... se ke mně. Tak jo, to je všechno. No to bylo. Tak to bylo vědně trapný, jo. Ty vole, to jsou kšefty ještě. Máme zvuk? No. Tak to bylo z našeho dnešního dílu všechno, doufám, že si užili zmáčení našich kluků a Honzo, jaký to bylo? Ale jako bylo to skvělý, strašně mě to pomohlo, myslím si, že je důležitý pracovat sám na sobě a občas se otužovat, takže mýmu zdraví to hodně pomohlo. No a dneska jsi vyhrál potom zmáčení. Přesně tak a nevím, jak bude Tomovi potom co sníčili, protože určitě ten den nebude schopný komentovat a dva dny potom taky. Tak jo, a jediný, kdo zůstá 100% jsem já, protože jsem vyhrál obě dvě sázky.
No, Danny ví, na koho sázet. No, tak to je pro mě všechno. My vám samozřejmě děkujeme za sledování. Doufám, že jste se bavili u čtvrtýho dílu druhé série našeho nového odpěntionáře. Samozřejmě koukněte i na předchozí díle, jestli jste náhodou neviděli. A jak jsme zmiňovali během dílu, můžete nám zasílat naše otázky. My za to budeme rádi, protože nám ušetříte práce, a vy se ukážete v tom díle. Každý like se počítá, pokud se vám video líbilo, a pište nám do komentů váš feedback. A samozřejmě se nezapomínejte odebírat každý čtvrtek v 15 hodin odpěntionář, každý úterý od 15 hodin. Tohle nebo tamto, který teďka už první díl z té nové série live na YouTube, takže můžete taky mrknout. Jo? Tak jo. Něco pěkného? Za nás to všechno. Mějte se krásně a vidíme se příště.